Strugnete jsi taky prase, že jo? Kamu, uvědomuji si, že tady vypiješ tolik těch plechovek. Víš, kolik v tom je cukru? Kamu, když budeš tlustý jak prase. OK, teď se nezadí, já jsem Michal na 14 a dneska vás vítám u mýho random videa z GTA 5. Každopádně, možná jste tady tohle to nikdy nečekali. Momentálně mám tu hru nastavenou na úplně největší detaily, které tady v téhle hře jdou. Teda každopádně svým rozlišením na to nejvyšší, co můžu. A v dnešním videu jsem se rozhodl, že prostě budeme dělat nějaké random blbosti, které tady prostě v téhle hře můžeme dělat. A napadlo mě, já už tady mám předem nachystaný tohle to auto, že bychom si tady tohle auto vzali a společně s tímhle autem bychom ho jeli potunit do nejbližší jakoby tunírny, která tady je v okolí, a podle mě by to byl jakoby dobrý nápad. Každopádně, já teďka nad tím přemýšlím, ale strašně moc youtuberů používá slovo každopádně. Žádný youtuber se bez toho slova neobejde. Koukám na to a pořád to prostě youtuberi používají. Já nevím, co s tím prostě lidi mají. Já to používám taky, já nevím proč, vole, ale no, tak pomáhá si nějak jako vykecávat, chápete to? Je to strašně divný, to jo. Ale je až moc divný, že to vlastně používají skoro všichni. Každopádně... Každopádně já myslím, že bychom se na to mohli vrhnout. Já bych jako... Jako nebál bych se vůbec upgradeovat to auto úplně na max. Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous, gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep. Beacon with anybody competing, even police. Fold deep in the green rack. Každopádně. Myslím si, že vypadá nádherně. Na to, že to tady nedělám ani tak dlouhou dobu, tak si myslím, že fakt se nám povedlo tady tohle auto pořádně potunit. Já myslím, že to tady za chvilku, vole, odřu a bude to všechno úplně zničený. Teďka bych se jel ještě podívat někam pro zbraně, jo? Protože si myslím, že to je určitě dobrý nápad, pokud se chceme dostat třeba k těm 5 vězíčkám. I když si myslím, že se nám to asi nepovede, pokusit se o to můžeme. Ty kráso, podívejte se na to. Ty vole, to je fakt jako nálož toto. To je nálož. Tady jsem kapurovat. Já jsem se tam ani nemusel dávat ten waypoint, protože to je hnedka tady vedle. Tak, dámy a pánové, co pak si sebou vezmeme za zbraně? Já si myslím, že bychom nemuseli šetřit. Ještě přece jenom máme jako přes 100 000 dolarů, já si myslím, že jen tak jako šetřit asi nebudeme tady. Já bych si koupil něco speciálního do auta. Víte co, jakoby... No... Jako můžeme si vzít třeba něco, nějaký granátomet, to taky není špatný nápad. Docela trapný by bylo, kdyby to auto bylo zmizlý, kdyby bylo pryč prostě. Ale to se nestalo. Což se docela divím, ale OK. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že už jsme pomalinko připraveni na nějaký ty akčnější věci. Ale ještě předtím se musím podívat tady po okolí. Hele, koukám, že tady Lens máme nějaký sraz, pokud teda myslím, že to je ono. Can't afford to enter this... Tak to je docela dobrý, no. Kamo, i ta hra mě prostě nemá ráda a říká si něco jako, že to je taková škoda, že zrovna ty to teďka udělat nemůžeš. Ach jo. Každopádně, dámy a pánové, co takhle, kdybychom už spustili teďka nějaký ten poplach tady v celém městě? Podle mě by to úplně jako špatný nápad nedal. Každopádně, ježišmarja, to jsem vůbec nechtěl. Ale takhle si tady dáme naši barikádu, můžeme si tentokrát vybrat, co budeme chtít. Už to začíná. Už tady začíná takový ten menší zmatek. Ježišmarja. Tak jo, dámy a pánové, připravíme se tady na trošinku větší akci, jo? Protože policajti už přichází. Já nechci první kulku, která semka přijde, dostat a být mrtvej. Každopádně viděl bych to tak, že bychom se třeba později dostali třeba někam na letiště nebo něco a pokoušeli se přežít tamhle, pokud se mi to teda povede a oni mě jako ztrácí normálně z dohledu. Dívejte se na to.
Oni ví, že jsem tady střílel, ale pořád po mě neví. No teďka už jako asi po mně budou vidět. No, nahra. Tak jo, máme armor, měli bychom být celkem v pořádku. Takže budeme prostě jezdit, budeme po nich střílet. Už máme 4 hvězdičky. Myslím si, že by to nemuselo být tak těžký, jakoby. Za chvilku tady už budou ti svati. A... No, jednoduše, myslím si, že za nějakou dobu to určitě půjde. Máme neprůstřelné pneumatiky, ale nemáme armor, což jsme si teda mohli vzít. Ale to je jedno. Třeba to bude všechno v pohodě. Zatím armor teda úplně nepotřebujeme, jo. Musíme tady pořádně zničit. Kámo, oni jsou úplně... Jako docela jako... silní, no. Tam už byli vojáci. Tak jo. Pojedeme rovně, nebudeme si jich všímat. Hraje nám tady krásná písnička do pozadí. Nadhera, super. Tady jedle další. Ale tak jo, jedem. Náš směr je letiště. Tady, kousek od nás. Když to není jako úplně kousek, ale pokusíme se tam teda dojet. Já doufám, že se všechno povede, bude to všechno v pohodě. Tam je takový jeden skokánek, kterým se tam dá dostat, takže doufám, že se tam dostaneme úplně bez problému. Já, tak to nebylo úplně přesný. Kamo. Ježišmarja. 4 hvězdičky. Jako pořád máme 4 hvězdičky, to jo. Tady byl ten, takovej ten pás. Akorát nám je to celé jako k ničemu, protože my si ty pneumatiky píchnout nemůžeme. To jsem vůbec nechtěl. Viděli jste to nitro? To turbo tamhle vzadu, jak to turovalo úplně? To je docela dobrý. Stunt jump completed, OK. Tak jo. Oni o mě neví. Pane bože. Doufám, že... No jo, dobrý. Super. Můžeme dělat co největší poplach tady, jo? Jako můžeme střílet úplně po každým. Přece jenom proč ne, že jo? Aby si nás začali ti policajti všímat. Jako myslím si, že už si náš... Představ si tady tenhle ten jako nepořádek v reálu, jo? Já vím, že tady tenhle to se určitě někdy stalo, ale představte si to, kámo, to musí být takovej masakr, že prostě nevím, no, s tím člověkem nevím, co bych jako s tím jako stát dělal, oni mají potom jako povolení ho už prostě zničit. Takže tak prostě. Každopádně já vůbec nevím, kam jedu. Vůbec nevím, co tady dělám se svým životem, ale... Se střílet přesně. A když budeme stát na místě, tak to asi není úplně nejlepší nápad, ale jako... A za pokus to stojí, že jo, proč ne? Nádhera, dámy a pánové! Překonali jsme limit 5 hvězdiček. Vůbec jsem nečekal, jestli se to stane. Každopádně za malinkou chviličku bych tady se ani nedivil, kdyby se nám tady objevily tanky nebo něco takového. Každopádně dali jsme to, i když jsem vůbec nečekal, že se nám to povede. A bez toho, aniž bychom se dostali zatím k tomu letišti, to je docela jako zajímavý. Takže jo, teďka už jenom prostě se snažit přežít co nejdýl, co můžeme. A prostě dělat věci, které by nás mohly udržet na životě. Protože to bude naše jediná věc, která nás tady můžeme tak zachránit. Každopádně, pokud se mi povede tamhle skočit, což si myslím, že asi úplně ne. I když... Ne, přesně tak, to jsem říkal. No, to je otevřený. Oni to jako otevírají, jo? Oni prostě nechají otevřený letiště. To je docela dobrý nápad, no. Je tady něco aspoň? Tady nic není vůbec nic. Tady jsou nějací další ti. Ale kámo, pokud vím, tak tady je jedno obrovské letadlo, který jde dokonce vzít. Ale nejsem si jistý, jestli bychom s tím vzlítli, protože tady v okolí budeme mít strašně moc těch policajtů. Myslím si, že to je zrovna tady tohle. Já se na ně podívám. Jestli to půjde vzít, tak to prostě půjde vzít. Ne. Vypadá to, že ne. Tak to bude tamto. To bude tohle bílý, podle mě. No, tady toto. Ale jestli to půjde, uvidíme. Nebudu nic říkat. Jestli se tam vůbec dostaneme, protože je možný, že nás odpráší. Nevypadá to moc dobře. Takže, nevím, jestli zalezeme vůbec. OK, dobře. Jako, tohle byl docela beznadějný pokus. Ještě můžeme zkusit tady tohle, ale to je myslím, že úplně stejný jak tamto. No, to ani nepojde, protože tam je hnedka ten vozík. Takže paní, yeah. Ne, pojď. Ne. Bohužel. To žlutý sakra, jak je to možný?
No a třeba tady ještě něco bude. Třeba tady něco půjde sebrat. Tamhle to vzadu, to možná taky vypadá. Kámo, tohle to už by mohlo jít, tohle to půjde. Tohle půjde, honem, pojď. Jdem, pojď. No pořádně, nádhera, dámy a panové. Lezeme do letadla. Tak, a teďka, jestli se nám podaří zlítnout, tak říkám, že to bude hodně dobré. Necháme tady naše milované autíčko. Boom do něj. Kámo, tak to je docela stíhačka, no. To nebyl sarkazmus, já jsem to myslel vážně, to je fakt rychlý. A už letíme, dámy a pánové. A jestli se zbavíme 5 hvězdiček, tak vám říkám, že jsme daleko došli a že jsme prostě super. Nejsem si jistý, jestli ztratím ty helikoptéry, ale vypadá to, že mě pomalinku nestíhají. Každopádně pokud nabereme 5 hvězdiček a pokud se to ztratí, jsme úplně, ale úplně super. Začínáme je ztrácet normálně z vize. Tady jen je jedna helikoptéra, to bychom možná mohli obletět. No, a pokud se mi to povede, tak vám říkám, že tady tenhle video stálo za to vůbec vydávat. Protože to, co jsem já tady udělal, to, co jsem já vlastně vůbec zvládl, je skoro neuvěřitelný. Já vím, že to, jsem to určitě neudělal jako jediný člověk, ale každopádně získat si 5 hvězdiček a potom o ně přijít je podle mě nějaký kouzlo v téhle hře. Přece jenom ti policajti nejsou úplně jednoduchý jako se třást a myslím si, že jsme udělali hodně dobrou věc. Začínáme ztrácet motory, to je taky hodně dobrý. Já doufám, že jenom, že to nebouchne. Já si to radši vyzkouším. To nemá cenu. Nemá padák? On... Dámy a pánové, myslím, že teďka to bylo o hodně jednodušší než třeba předtím. Každopádně, teďka je naším jediným cílem se už jenom dostat k tomu letadlu a setřást ty policajty, který tam máme. Rozhodně nebudu skákat z toho letadla, protože to byl ten nejdebilnější nápad, který jsem si myslel. A udělal jsem to jenom z toho důvodu, že pokud... Při čištění zubů plivete krev, můžete mít zánět dásní a být na cestě k něčemu horšímu. V online skočíte prostě z letadla, tak máte automaticky padák. Každopádně tady to tak není a asi jsem na to nějak nebyl připravený. Každopádně třeba jsem dělal nějaký chybný model, který zrovna padák neměl. Myslím si, že tentokrát už máme všechno kompletně. Doufám, že teďka už jenom do nás nějak nepůjdou extra ti policajti a doufám, že se všechno povede tak, jak by mělo. Oh shit, tak tohle to bude hodně dobrý. My si tady jdeme pro naši vysněnou krásku, která tady na nás čeká. Tak jo, vylízám. A jdeme. Rychle nasedej. Nastupuj do toho letadla, teďka to zase bude trvat, než se vůbec nastartuj. Kamo, co jsem to provedl? Já jsem do toho on se úplně zabugoval. OK, máme hodně času míň. Ale myslím si, že to stihneme v pohodě. Jestli nás teda nerozstřílí a ten motor zase neselže, já si myslím, že ale selže. Ale to až pozdějc. Každopádně boom do auta. Teďka snad to už nepokazíme, jo? Snad to už nebudeme kazit momentálně. Zlítneme. Zasadíme kola. Zasadíme, jasně. Tak, a teďka bych šel normálně přes město, protože oni už nás... Hele, už nás jako pomalinko nás ztrácejí, když na to koukám teďka, tak? Jako jsou rychlí, ale nejsou dostatečně rychlí na to, aby nás dohonili. A pak bychom to ještě mohli závěrečně ukončit tím, že bychom přistáli na letišti v Sandyshires. A jestli se to všechno povede, tak vám říkám, že to prostě bude úplně super. Už se mi to mohlo povíst před několika minutami, ale bohužel to tak nebylo, protože jsem prostě si myslel, že budu mít ten padák, když budu se skakovat. Což je teda velká škoda, už to mohlo být dávno hotový, ale to je jedno. Teďka už budeme mít lepší, promyšlený ty plány a prostě to bude všechno takový propracovanější. Ale tamhle bychom mohli teda přistát, jo? Doufám, že nám ten motor vydrží až do té chvíle, než se úplně pokazí. Měl bych ho šetřit? Já ho nebudu šetřit. Hele, super, ztratili jsme policajty. Bereme kola.
Teďka to jenom nesmí bouchnout. Pokud to bouchne, je to v prdeli. Musíme přistát tady s letadlem, jo? Kamo, říkám, že mi se to nepovede. Musíme trošinku zpomalit, nádhera. Jako není to moc příjemný, jo? Už kompletně nefunguje. Kompletně nefunguje. Ale vypadá to, dámy a pánové, vypadá to ale úplně nádherně, protože se nám povedlo přistát s letadlem po posetřesení 5 hvězdiček policajtů. Dámy a pánové, vůbec jsem nečekal, že tady tamhle to zvládneme. Ale povedlo se nám to a jsme hodně dobří, že jsme tady tohle to zvládli. Vůbec to nechápu, je to úplně super. A protože to jsme my, tak se prostě půjdeme tady vole autem odpálit třeba u benzinové pumpy. To zní podle mě jako dobrý nápad. A potom bychom to mohli utípnout tady tenhle ten díl. Každopádně zajímavý, já jsem teda za tenhle ten díl fakt rád. Každopádně, jo, to je zrovna tady, takže proč ne, že jo? Kámo. Dámy a pánové, pokud jste se dokoukali až semka do téhle z té části tohohle videa, gratuluju vám, jste super. A já bych to tady už jako momentálně chtěl ukončit, protože si myslím, že tady tohle video jako stálo za to a splnili jsme to, co jsme tady v tomhle videu chtěli. Každopádně já doufám, že se vám tady tohle video z téhle z té super hry líbilo. A pokud byste chtěli například víc videí z téhle z té série, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, protože mě to určitě podpoří v tady tomhle tom. Každopádně já už se tady nebudu nadále zdržovat a my se vlastně uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.